Kdy je vhodné přihlásit se na předporodní přípravu? Kdykoliv cítíš, že to potřebuješ, je za mě odpověď. S kolegyní Markétou Křížkovou jsme připravili ucelený předporodní kurz ve Valašských Kloboukách, který tě připraví nejen na porod, psychicky i fyzicky, ale také na 6 nedělí, které je doba, která nese spoustu náročných situací. A kurz tě naučí opečovat sama sebe po porodu, protože to je velmi důležitá věc. Já jako laktační poradkyně Marie Janušíková tě připravím na pohodové kojení hned od začátku porodu, protože se v praxi setkávám se spoustou žen, které neměly dobré kvalitní informace. Spoustu zásahů zažili, které jim narušily kojení, které je připravené, nachystané na to nastartovat se, ale díky tomu, že se dělo spoustu věcí, které toto narušily, tak měli velké problémy. A také tě připravím na to, jak pečovat o miminko, jak číst jeho signály, kdy ho přebalovat, kdy ho dávat odříhat, jestli potřebuješ hnízdečka, zavinovačky, dudlíky, lahvičky, co všechno potřebuješ k tomu, aby se mohla v pohodě o miminko pečovat. Takže tě zvu, kdykoliv se cítíš, máš čas a chuť, pojď do toho s námi. Začínáme 6. února ve Valašských Kloboukách v rodinném centru Kaštánek. Přihlašování je spuštěno. Pomalu se nám plní místa, takže doporučuji neváhat a přihlásit se. Kurz je možné proplatit zdravotní pojišťovnou, tedy ne všechny, asi kromě jedné proplácí, ale určitě se informuj u té svojí, jestli je to právě ta, která může tento kurz proplatit. A mě nezbývá, než se těšit na viděnou. Ahoj.